Vanesko, máme sedmičku, jmenuje se Chobotnice. Ale mi se zdá, že nám někdo chybí. Kde? Hej. Hej. Hej! Tady jsem. Hej! Tady. Prosím tě, můžeš jít skákat? Jo. Tak. Já si myslím, že hrajem schovku. Ale skákání je lepší. No tak pojď. Tak. Chobotnice nás teďka čeká. Co ta chobotnice je? Vám teď vysvětlím, potřebujeme švihadlo, pojďte vedle sebe. Je to zvíř. Ty jsi, no ano. Tak, švihadlo, chytíš do pravé ruky ručku. Já? Ty chytíš taky do pravé ručky. Postavíte se vedle sebe. Tak, srovnáme se. Výborně. A teďka, ty už to znáš asi, že jo? Aha, švihadlo dáme pěkně za sebe. A teď, jakmile se odstartuje, tak chobotnice spočívá v tom, že se roztočí a Vaneska skočí. Takže zkusíme si to jednou připravit. Teď. Hej, když má tu ruku je tady, tak jak můžeš točit touhle rukou? Tahle točí, jo? Tak. Já se omlouvám. Připravit. Pozor, teď. Paráda! Oh. Máte level číslo 1. Super, super práce. Výborně. Jdeme teďka na dvojku. Mm-hmm. A to je těch přeskoků 5. Zkusíme znova. Jdeme vedle sebe. Srovnat se. Vanesko, teď si to můžeš odstartovat ty. 3, 2, 1, teď. 1, 2, 3. 4. Těsně. A tady bych chtěl říct, že hej, pozor. Šlo to takhle šikmo, že jo? Přesně tak. A ty ses krásně pohybovala ještě k Hejovi a chtěla si zachránit Hejovu chybu. Ale hej, dívej. Ta tvoje ruka měla být co nejvíce u Vanesky, aby představovala tu její ruku. Když jí dáš daleko, tak to švihadlo bude chodit bokem a Vaneska těch 5 nezvládne. Takže se snaž vždycky přizpůsobit, aby byla co nejvíc u ní. Tak Vanesko, odstartuj si. 3, 2, 1. 1, 3, 4, 5. Ajajaj, těsně před branami. Zakletá pětka. Ještě jednou. Do třetice, že jo? Dobré. Jo. Tak jdeme. Snad to nebude do pětice. 3, 2, 1. Hop, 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 hop. Hop, jo, je to výborně. Level číslo 2, konec. Úroveň číslo 3, chobotnice. Budeme skákat pospátku 5x. Teď to švihadlo máte akorát nastaveno na to, že skáčete popředu. Takže Vany jenom si to přejdí, abys to švihadlo měla před sebou. Tak a budete točit směrem dozadu. Hej, ty zase myslíš na to, aby ta ruka se nerozjížděla. Odstartujte si a já chci jenom říct, společně? Zvládli jste to. 3, 2, 1. Hop, jedna, hop. 3, 4, 5. Výborně! Chobotnice je u konce. Jo, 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 jo. Já jsem se nedotkla.